Ta zkušenost byla silná, protože jsem vlastně po 25 letech opustil nějaké zaměstnání, které vypadá úplně jinak, takže nejenom já, ale i ostatní kolegové spojenci jsme vlastně stali součástí obrovského molochu, který má nějakou setrvačnost, který nějakým způsobem pracuje, a změnit tam ty věci bude o mnoho složitější, než jsme si mysleli. Myslím, že ten úřad může fungovat slušně, jo? Že může fungovat v takovém stavu, jakém je, akorát se musí dát nějaký nový náboj, musí se ty úředníci zaúkolovat tak, aby poslali ten kraj jiným způsobem. Oni jsou zvyklí pracovat 20 let stejným způsobem. To je poprvé v historii kraje, co nepokračuje ani jedna strana, která byla ve vedení toho kraje, takže skutečně je to nejzásadnější změna za těch 20 let. A ta změna se děje s těmi lidmi, kteří byli vlastně úředníci pod těmi minulými vedeními, tak to asi bude někde skřípat. Pravděpodobně dojde k nějakým malým změnám personálním velmi brzy, ale rozhodně to nebude žádné zemětřesení, spíš řekněme pročištění, to bych to nazval. Úředníci se chovají velmi příjemně, komunikujeme i v rámci politických debat velmi seriózně, nejsou tam žádné třecí plochy, které určitě přijdou teda, jo? Ale v současné době řešíme všechno nějakým způsobem, řekněme, velmi příjemně lidsky. Dostali jsme se i do konfliktu, například ohledně uhelné komise, a máme i rozdílné názory na strukturu rozpočtu, ale to jsou všechno politické debaty, které k tomu patří, takže pokud je o to, řekněme, hledisko mezilidské, tak si nemůžu vůbec stěžovat, a nejenom já. Nám blízké politické subjekty jsou v opozici, i lidsky, i politicky jsme s nimi spolupracovali několikrát, tak to samozřejmě není úplně veselé v tom smyslu, že bychom se objímali přátelsky, ale myslím, že jsme nastavili poměrně korektní vztahy, a já si myslím, že právě třeba ta pracovní skupina u Kozí dráhy, kam jsme dobrovolně bez tlaku přizvali opozici, že může ukázat, že ta spolupráce je možná na platformě konkrétních věcí, které se budou řešit. Asi to nikdy nebude tak, že by opozice měla přístup k vedení kraje, to takhle z principu ani nemůže mít, ale na konkrétních věcech jsme ochotni a schopni spolupracovat, úplně bez problémů. Ten nejvážnější problém, se kterým se potkáváme, je, se prolíná jako červená nit prakticky celou situací na krajském úřadě. Totiž ten kraj jsme dostali ve špatném ekonomickém stavu, ve špatné kondici. K tomu přispěla ještě covidová situace, která prostě sama o sobě přinese méně z rozpočtové určení daní, a plus samozřejmě ty změny v parlamentu, které znamenají ještě méně peněz pro kraje, přispěly k tomu, že rozpočet na naše gesce je velmi mizerný, řekněme, je minimalistický, ale je určitá šance to změnit. Takže v tuto chvíli jako spojenci pro kraj máme velmi málo šancí měnit věci k lepšímu, pokud jde o naše nové nápady. Máme koaliční dohodu v tom smyslu, že nové investiční záležitosti nebudou žádné k dispozici, a naopak ty staré ještě budeme prověřovat. Prostě nemáme peníze. Je to nejhorší rok v situaci krajů od roku 2000, kdy vznikly. U nás v kraji bohužel jsou kostlivci ve skříni. Jenom pro zajímavost, v prosinci přišly další faktury na desítky milionů za objednanou dopravu od Libereckého středočeského kraje, to jsme vůbec netušili. A takže už do hotového provizoria rozpočtového přišly další výdaje. To jsou věci, které prostě minulé krajské vedení tlačilo před sebou a neřešilo. Plus samozřejmě je tam obrovská investice, za kterou skutečně minulé krajské vedení může, a to je investice do Rumburské nemocnice, která je ve stavu takovém, že musí být už teďka jednoznačně předána pod správu kraje. Prostě dlouhodobě neřešená Rumburská nemocnice, a tam nese vinu i město částečně určitě, nám sebou přinesla náklad, který prostě pro nás je fatální, který je v řádech stovek milionů. Velkou šancí je změna ve vedení krajské zdravotní. Velkou šancí proto, protože krajská zdravotní využívala kraj jako dojnou krávu. To jsme ostatně kritizovali už před 8 lety, kdy jsme byli součástí zastupitelstva. Náš specialista na dotace Leo Steiner se v tom velmi angažoval a dokázal rozkrýt, že to bylo i nezákonná podpora. A krajská zdravotní prostě počítala s veřejnými penězi na projekt akciové společnosti. A to by se mělo změnit. Pan nový
předseda představenstva pan Zetek slíbil, že je schopen krajskou zdravotní vést jako firmu, což není teďka velmi moderně, ale jako firmu, která si je schopna na sebe i vydělat. Což není úplně primární pro zdravotnictví, ale je to rozhodně lepší varianta, než vlastně ty stovky milionů, které plynuly z krajských peněz do krajské zdravotní. Takže se blízká na lepší časy i v tom zdravotnictví, ale právě zdravotnictví a doprava odčerpávají obrovské množství peněz, které potom chybí v těch projektech, které jsou nejvíce vidět. Já zase budu mluvit o své gesci. My jsme museli zrušit třeba milionový dotační program. Tam 1 milion tam byl peněz na opravu křížků, božích muk a takových drobností, které prostě jsou tváří našeho venkova. A my máme odpovědnost za ten venkov, i když jsme kraj. Kraj se skládá z obcí a měst, jinak by to byla prázdná skořápka. Takže tady ta drobnost jenom chci dokumentovat, že chybí 1 milion a do Rumburku půjde 500 milionů pravděpodobně, 450 třeba. Tak jenom ty nepoměry mezi těmi gestcemi jsou evidentní a prostě s tím máme trochu problém a zkoušíme to s panem Kučerou, s druhým radním za spojence to zkoušíme měnit a na každé radě to připomínáme, že by se měli věnovat kraj i těm, řekněme, svým obcím. Je tady slib, že by kraje získaly až 80% kompenzací za vlastně ušlé peníze z rozpočtového určení daní. To znamená, že by se rozpočet dělal de facto znovu. V současné době jsme v rozpočtovém provizoriu. Už na konci prosince, 16. prosince na zasedání zastupitelstva Ústeckého kraje jsem jasně prohlásil, že zvu všechny koaliční partnery i opoziční strany k jednání. Je vytvořena pracovní skupina a jednání jsou zahájena k přípravě obnovení provozu kozí dráhy. Jestli to takhle proběhne, ukáže čas a ukážou ekonomické podmínky, ale rozhodně to jednání je zahájeno, takže vlastně svůj první volební slib jsme začali plnit hned na prvním zastupitelstvu, které se toho týkalo. Samozřejmě v gesci to nemáme, gesci to má doprava. Pan primátor Hrabáč z Chomutova, i když původně historicky se ta kozí dráha dotýkala, ta končila v Chomutově, ale tak má jiné starosti, má starosti s tím, že musí řešit předchozí, řekněme, asi chyby to nazvu přímo koncepční při krajské dopravě, zejména autobusové dopravě, takže pan Hrabáč to nebere jako prioritu, takže naším úkolem je, aby to jako prioritu bral, aby se odbor dopravy a aby se gesční náměstek, který pan Hrabáč k tomu postavil, takže to bude koaliční nápad. I přesto jsme schopni v rámci cestovního ruchu a i našich odborů, které máme pod kontrolou s panem kolegou Kučerou, jsme schopni připravit zásadní věci pro obnovu kozí dráhy, ale to rozhodnutí bude potom na radním pro dopravu. Jsem skeptičtější, než jsem byl, to znamená, že tomu věřím na 95%, už ne na 100%. Důvod je ten, že právě kraj přišel o peníze a to jsme v době kampaně netušili, že vlastně kraj má vyjedenou pokladnu. To je ten hlavní důvod, protože, jak jsem řekl, existuje koaliční shoda na tom, že nové projekty nebudou letos vypisovány. A to samozřejmě naráží na tu naší záležitost. Ale musím říct si hned na druhou stranu musím říct, že ta naše vize, že odpovědnost nese správa železnic za tu trať, sebou nenese takové velké náklady z hlediska kraje. Potom provoz už ano, ale obnovení trati by neměla být z krajských peněz a tudíž by kraj neměl mít problém ani naši kolegové koaliční se do toho pustit alespoň po té přípravné fázi. I ze záhadou lokálek, což je skupina lidí, kteří tomu schak rozumějí, máme k dispozici adresy, kontakty na další 3 malé přepravce, kteří fungují v kraji. Ať už je to Švestková dráha, nebo to jsou tratě na rozhraní Libereckého a Ústeckého kraje. Takže ty jsou osloveni a budou součástí, doufejme, že přímo pozvání součástí té pracovní skupiny, aby přednesli, jak vidí oni tu reálnou situaci, jestli jsou schopni začít jezdit, z jakých podmínek a co od kraje očekávají. To by mělo být už během ledna. Je tady záložní varianta, o které se zatím moc nemluví a doufám, že nepřijde na přetřes, a to je tedy to, že by ta situace byla tak špatná a tak nemožné ji obnovit, že bychom se mohli bavit i o jiných variantách. Ale v současné době tlačíme variantu železnice a máme v tom podporu i některých koaličních partnerů. Takže to je ten hlavní bod. Mělo by být jasno, do července letošního roku by mělo být jasno, za jakých podmínek obnovit trať, jestli začneme nejdříve rekreačním přepravou, nebo jestli se objedná přímo i každodenní přeprava. Vyčíslené to máme na asi 30 milionů, že by to stálo kraj. Symbolické, ale pro mě velmi důležité je i rozloučení se s tou komunistickou minulostí kraje. My tak jsme bohužel
v Čechách chápáni jako rudý kraj, tak máme tři věci, jsme připravili, které by mohly znamenat, že by i veřejnost si mohla uvědomit, že ten kraj směřuje jiným způsobem. Ta symbolická záležitost je, že jsme s hejtmanem a s panem Kulhánkem, to znamená s koaličním partnery, dohodlí, že sundáme ten z té komunistické budovy srp a kladivo a definitivně tím hodíme do stoupy věci, které symbolizovaly i to hnutí, které je neústavní. Druhá věc je, že s americkou ambasádou připravujeme jakýsi americký kulturní centrum v rámci vědecké knihovny v Ústí nad Labem. Jmenuje se to American Corner a znamenalo by to, že by studenti středních škol, učitelé, veřejnost měla přístup k jazykovým kurzům, ke kultuře americké a to by bylo vlastně součástí té knihovny. No a další projekt se mi líbí moc. Existuje takzvaná paměť národa, Postbellum, která zřídila od letošního roku pobočku pro Ústecký a Liberecký kraj a mně by připadalo velmi symbolické, kdyby právě výpovědi lidí, kteří zažili komunismus 68. 45. právě v tomto kraji, že by byli takzvaně vytěženi, když použiju ten estebácký termín a ten jejich výpovědi by byly součástí výuky na základních a středních školách. Myslím, že ten kraj se potřebuje rozloučit s tou minulostí i tím, že se vyříkají věci, které tady probíhaly. Byli jsme sice na periférii, ale tady se odehrálo plno zajímavých věcí, ať už tady underground na severu Čech byl velmi silný a ten není zpracovaný ještě úplně. Třeba ekologické demonstrace v Teplicích v 89. roce a další, takže ten kraj sice byl vykořeněný, ale cítil se být součástí jakéhosi demokratického hnutí. A to myslím, že paměť národa nebo Postbellum s panem Kroupou by měli dostat šanci tady s těmi lidmi pracovat. Já jsem z té kultury vzešel, já jsem byl součástí, hrál jsem alternativní divadlo, nějakou muziku jsem se pokoušel dělat, i když neúspěšně, takže prostě vím, že mladý člověk a vůbec teenageři žijí tím, co mají v okolí a jestliže se dá šance právě těm lokálním místním kulturním činitelům, když to takhle nazvu, tak potom ovlivníme obrovské množství lidí, vlastně ta kultura vzniká ze spodu, jo, takhle to je a myslím, že by zasloužila pozornost minimálně. Samozřejmě vím, že máme na starosti příspěvkové organizace typu muzea a galerie. Tam ten konzervativní přístup je nutný. To jsou instituce, které mají nějakou tradici a ty rozhodně nehodíme přes palubu, to je jasné. Ale zároveň chceme dát šanci místním lidem, místní malé alternativní kultuře a v současné době připravujeme dotazník, který by měl zmapovat jakousi pozici té kultury, očekávání, která jsou a nastartovat nějakým způsobem spolupráci na širší platformě a domluvit se i s těmi lidmi, kteří tvoří přímo v místech tu kulturu a nějakým způsobem pomoci. Nemusí jít jenom o finance, ty asi budou vždycky problém, ale jde o jakési vedení, o jakési koncepci a dát jim naději, že prostě o nich víme a že ta kultura má smysl v tomto kraji. Já jsem dal k dispozici své telefonní číslo a zatím musím říci, že těch telefonátů samozřejmě přibylo významně a není to tak, že by to znemožňovalo běžnou práci, takže si myslím, že je to určitá známka otevřenosti a schopnosti komunikovat. Takže se beru i neznámá čísla, teda, takže to zatím všechno je v pořádku. Jde to. Pokud cítíte nějaký problém, nebojte se obrátit. Jako náměstek hejtmana mám určitou pozici, když to takhle řeknu, ale podstatnější je to, že mám pod sebou tým lidí, kteří jsou schopni se vypořádat s nějakými podněty, takže bez problému prosím kontaktujte mě nebo spojence a budeme nápomocni, pokud to bude k řešení samozřejmě. Tak ta covidová situace, to komentuje úplně každý, takže já se nechci pouštět do žádných hlubokých myšlenek, ale snad jenom to, že mi to z osobního hlediska, mi to samozřejmě mrzí jako každého, že nemám sociální kontakty, které mi chybí. Já mluvím o té menšině v Rumunsku, která přišla, už druhým rokem přichází o turisty a to se mi dotýká velmi významně, tam jsem nechal 10 let své práce. To jsou ty konkrétní věci. Ale obecně pojďme to brát jako šanci, že se situace, že můžeme změnit přístup k věcem, které jsme si mysleli, že nejdou změnit. Tak mě napadá třeba ten home office, že může být v rámci toho úřadu, že může využívám mnohem více a i to, že vlastně se ukázalo, že jak jsme seškrtali některé položky v krajském rozpočtu kvůli covidu, takže se ukázalo, že některé třeba mohou být seškrtány už navždy, jako jo, že to je velká šance podívat se jinýma očima na situaci, která je dlouhodobě stejná. Takže to, že covid ovlivňuje naše životy, je jasné, to nemusím nikomu vyprávět, ale berme to jako šanci a doufám, že po proočkování, doufám, že tam nejsou ty čipy od Gatese v tom, teda, že po proočkování se vrátíme k normálu.
protože ta koalice ne každému je úplně pochutí, tak je na nás trochu větší tlak a je jasné, že za náma musí být výsledky. Máme lidi a máme týmy, nejenom ty zastupitelé, ale i spojence, kteří dokážou změnit zásadní věci. A když se projedeme potom lokálkou po kozí dráze a nebo zjistíme, že jsme pomohli ochranou přírody v Krušných horách i místním, tak si myslím, že to budou výsledky, které jsou jasně čitelné a které obhájí naší pozici, kterou teďka máme v rámci koalice.